Rudimská muzejní noc. Ta se odehraje 27. května a brány muzea budou otevřený a bude připraven bohatý program. Letos máme téma proměny paní módy, aneb v zimě hřeje, v létě chladí. Pro návštěvníky bude připraveno různé zkoušení, různé kvízy, budou se moct seznámit s textilními technikami, s historickým oblečením, součástí budou i ukázky historického šermu. Budeme křtít muzejního skřítka našeho nového, také bude zde módní přehlídka ze sbírek našeho muzea a před půlnocí chystáme takové malé půlnoční překvapení. První zajímavou výstavou, kterou chystáme před prázdninami otevřít 9. června, to bude výstava Orient. Bude to velice zajímavá výstava orientálního umění, umění, které se váže k islámu, a budou to okrasné i užitkové předměty z muzeí Čech i Moravy. 24. června budeme otevírat zajímavou výstavu, která vznikla ve spolupráci se společností Foibos Praha. A bude to výstava Slavné vily Pardubického kraje. Je to výstava, která putuje po našem kraji. My jsme připravili ještě takový doplněk, protože do výstavy se nevejdou všechny vily, nebo nevešly se všechny vily zajímavé v Pardubickém kraji. Takže výstava, kterou připravila společnost Foibos, obsahuje 51 vil. V chrudimském regionu jsou ještě další slavné vily, které se proslavily třeba nejen svým návrhem nebo svým původem, architektem, který je navrhl, ale bylo to i stavebníkem. Máme tam i vilu, která se proslavila nechvalně. Pro letošní rok opět chystáme dětský příměstský tábor, což je akce pro děti od 7 do 11 let. Bude tentokrát opět ve dvou cyklech pro velký zájem a pro děti je připraven program, který se váže k chrudimským branám, to znamená, budou objevovat z historie. Ke každé bráně je vázána nějaká historie, nebo ke každé bráně nějaký příběh a děti budou objevovat. Přihlásit se mohou v muzeu, my jsme také avizovali v chrudimském zpravodaji, že přijímáme přihlášky, a protože většina rodičů, které mají tuto věkovou kategorii dětí, už chrudimský příměstský muzejní tábor znají, tak už se hlásí ještě předtím, než vlastně zveřejníme přihlášky. Je to odborná skupina pro dějiny skla České archeologické společnosti a my jsme nabídli pro letošní rok zasedání této komise u nás. Využili jsme přednáškového sálu, který nám zapůjčila chrudimská beseda. Jsou to odborníci archeologové z různých míst České republiky i návštěva ze Slovenska, kteří se zabývají sklem jako takovým historickým sklem, převážně teda středověkým. Jedná se o pravidelné setkání, při němž archeologové, kunzistorici, technologové, chemici spolu konzultují jaksi nejnovější pracovní postupy nebo výsledky své práce za uplynulý rok v oblasti pravěkého, středověkého nebo raně novověkého skla získaného archeologickými výzkumy. Tak pravidelně se nás schází tak kolem 30-40, nejsou tady všichni členové naší odborné skupiny, kterých je tak kolem 50. Samozřejmě ten obsah badatelů se mění podle toho, zdali při svých výzkumech najdou nějaká pravěká či středověká skla při výzkumech, a máme tady samozřejmě i navázané přátelství pracovní se slovenskou obdobnou organizací a je tady teda jedna jejich zástupkyně, která se pravidelně účastní těchto schůzek.
Nárůst skleněných artefaktů je velký v posledních letech. Musím říct, že právě množství nálezů také je hlavním iniciátorem existence naší skupiny, která vlastně slavila v roce 2007, myslím, 30 let, už trváme 30 let, nebo teď už vlastně ještě víc. A takže spíš musím říct, že i naši badatelé nestíhají ani zpracovat všechna nová skla, novinky, a o tom to právě je, abychom na těch zasedáních si vzájemně poradili, informovali, co a jak. A ta příhraniční nebo přeshraniční spolupráce je důležitá. Kolegyně, kterou vzpomínal pan doktor Frída, se jmenuje Danica Stašíková Štukovská, je z Nitry, ze Slovenské akademie věd, a také už je tradice vlastně těch pravidelných setkání buď u nás, anebo zase my jezdíme k ním jako zástupci, takže je důležité i vědět po rozdělení republiky, jak se vyvíjí studium skla v sousedním Slovensku. Ja pracujem v Archeologickom ústave Slovenskej akadémie vied v Nitre, zároveň predsedám komisii pre výskum historického skla, ktorej existencia a založenie je poznačené spoluprácou práve s kolegami z Čiech, s ich skúsenostiami veľmi úzko spolupracujeme. Čo sa týka tohoto zasadania, tak musím len povedať, že nudno tradične dobré, nudno v úvodzovkách, pretože vždy tá organizácia je veľmi dobrá, prínosná. To názov pracovné vystihuje, čo prináša toto podujatie, pretože sa tu riešia, diskutujú problémy súvisiace s najnovšími bádaniami v oblasti historických skiel, vymieňajú sa tu skúsenosti a poznatky o nových konferenciách, ktoré budú, aby potom nenastalo také organizačné špatné prepojenie, že v jednom čase budú jedna organizácia a tak ďalej. Môžem len pogratulovať k tomu, ako kolegovia z Čech organizujú tieto svoje stretnutia. A som veľmi rada, že som tu. Archeológia má svoju príťažlivosť a nestrácajú, práve je to v tom, že nie je stereotypná, ale kto sa s ňou poznámi, zistí, že je to veľmi tvrdý chlebiček, pretože treba ako venovať veľa času tomu, aby človek dosiahol nejaké výsledky. Takže tu nás sa zúčastňujú ale archeológovia, ktorí urobili alebo spravili nejaký kus práce na poli historického skla, takže boli tu prezentované aj práce v oblasti historického skla. To je veľmi dobrá tá organizačná činnosť z môjho pohľadu tej komisie českej, pretože sa snaží, aby do svojej činnosti zapájala mladých ľudí, ktorí by potom pokračovali ďalej na výsledkoch, ktoré sa dosiahli, a ďalej ich rozširovali.